Počkej, a cože to tam vlastně máme dělat? Máme zjistit zmizení Viktora Prachaře, který je už 3 dny nezvěstný. A nebere telefon s tím, že byl naposled viděn v tom domě. Tak to zní jako klasický lehký případ. No, podle odměny bych tak neřekl. Podle odměny? Kolik je odměna? 50 tisíc oběma. Cože? 50 tisíc? Oba? No to teda, ty prachy potřebuju. Zjeděl jsem nějaký dluh. Počkej, to mi nějak nesedí. V tom bude nějaký háček. Tohle to šéf nedává za ty nejtěžší případy. Hele, podle mě to bude úplně v pohodě. Tak já ti budu věřit, já dám na tebe. To je ale parabizna. Šéf asi zpochybňuje naši profesionalitu. Protože na něj spadl nějaký trám. Podle mě v tom žádný háček nebude. Já bych si nebyl tak jistý. Fuj, ten barák je hnusnější, zevnitř než zvenčí. Víš co? Rozdělíme se a prozkoumáme to tady. To je dobrý nápad. Hele, tak já si vezmu tamhle tu místnost a ty si můžeš vzít tamhle tu místnost. Dobře. Našel jsem to? Ne, jen to ne.
to bylo? Nevím, asi průvan. Hele, asi bychom si měli dát pauzu a stejně se začíná smívat. Jo, to máš pravdu. Tak asi nepojedeme. Co? Proč? Aha, nemáme rezervu? Ne, nemáme. Ale počkej, zavolám šéfovi. Úžasný. To je prostě skvělý. Jasný, není tu signál, jak jsem si mohl myslet. To je úžasný, a co budeme dělat? No, dnešní noc budeme muset strávit v autě. A zítra se uvidí. Fajn, ale nechrápu v kufru. Co to sakra bylo? Hej, hej. Vstávej, vstávej. Slyšel jsem nějaký divný zvuk, vstávej! Cože? Něco jsem slyšel, tak vstávej! Pojď jen to prozkoumat, dělej. Vstávej. Jo, ježiš. Hej, mě kostrou! Jsi si jistý, že se ti to nezdálo? Jsem si jistý, že tohle to tady předtím nebylo. Co to kurva bylo? Já nevím. Měli bychom odjet. Ale ty prachy fakt potřebuju. Ty chceš jinou práci? Jo, a kde mi zaplatí za jeden případ 50 tisíc? To prostě ale... Prosím, sám to nezvládnu. Fajn. Ale nebudeme tady ani o minutu díl ještě třeba. Díky. Já věděl, že se na tebe můžu spolehnout. Ale máš zač. Teď pojďme spát, zítra máme práci. No to je pravda. Dobrou. Dobrou. Viléme.
doufám, že teď něco najdeme. No, já doufám, že nenajdem tu věc, co tady píše ty krvavý nápisy. No, přesně to mám na mysli. Já ti furt nevím, přijde ti to jako dobrý nápad. Co jako? No, víš co, snažit se chytit tu věc. Ale já to nechci chytit. Když jsi spal, tak jsem prozkoumával ten deník a... No jo, ten deník. Myslím, že tohle by tě mohlo zajímat. Milý deníčku, po dlouhé době jsem dorazil pozdě večer domů. Když jsem ale vstoupil dovnitř, zarazil jsem se, jelikož byl dům úplně opuštěný a po mé rodině ani památky. Nechce se mi ani pomýšlet, co strašného se jim mohlo stát. Doufám, že se brzy ozvou a dozvím se, co se jim stalo. Ale to je všechno, víc už se tam nepíše. Musí být zatím ta věc. Ta, co tady je. Asi jo, ne. Hele, víš co? Vrátíme se sem v noci. Cože? No, jedině tak zjistíme, co je ta věc zač. Hele, slíbil jsi mi, že to se mnou vyřešíš. No, dobře, ale já... Prosím, příteli. Tak jo, tak se sem vrátíme večer. Díky. Volal jste mě, pane? Ano, už se vám ozval David. Ne, pane, myslel jsem, že vám volat vám. Ne, měl se ozvat vám. Aha, no tak v tom případě se nám ještě neozval. Dobře, v pořádku, dáme mu ještě čas. Pokud se do večera neozval, prověříme to. Ano, pane. Počkej tady, skočím zapnout pojistky. Dobře, ale nezdržuj se moc dlouho. Teda si neuměl hledat. No, ten už to má zase. Co tam děláš? Já jsem myslel, že jsem to viděl. Tak jsem se schoval tady na půdu a... Asi si tě to leklo, když jsi přišel. Ne, tak to máš štěstí. Já jsem zase viděl Viktora v látce. Jo? A jak se má? No teď už asi nijak. Tady nahoře jsem ještě nikdy nebyl. Já jo, ale je to nic zajímavé. Proč furt tě ptáš? Já se bych nás to uslyšel. Podle mě to stejně neslyšel. Já bych si nebyl tak jistý. Jseš si jistý, že tady nic není? Slyšel jsi to? Dělej, schovej se. Thank you.
Tady sakra stalo, můžete mi vysvětlit, co tady děláte, dlouho jste se neozval. Co se stalo, zjistil jste něco? Pane, je tam nějaký stín, zabil Viktora, a taky Viléma, a ty chce zabít i mě. Pane, musíte mi pomoct. Oba domluvíte, co to pátáte? Můj kolega Vilém. No tak to už prověříme. Tak já taky. Počkejte, zabije vás taky. Tady mě pronásledoval ten stín. Prohlevej toto. Člověče, snad byste nevěřil na takovýhle bláboli. Nezlobte se na mě, Davide, ale jako podle mě mám trochu straší ve věži, ne? Já nejsem blázen, věřte mi. Tak co, našli jste něco? Spoustu poházených papírů, pane. A dvě mrtvoly, nejspíše Viktora a jeho otce. Zabil jeden stín. Jo, to učím. Jasná se sebevražda, oba dva nejspíš stejným způsobem. Odřel se hlasa. Odneste. Jdeme. Vaše detektivní práce byla opravdu zbytečná.